Čau, tak jsem tu zase. Je tu díl plný zábavy, smíchu a potlesku, ale především je velmi inspirativní. A víte proč? Protože hostem byl Jany Sirovský a Jan Milfajt. Tak si tento díl pořádně užijte. Co vy? Já jsem měl ráno vedení Škodovky, tady v Mladý Boleslavi, pak jsem se vrátil do Prahy, jsem měl nějaký schůzky. No a pak jsem dostával postupně SMSky od manželky, my ji říkáme velitelka, mojí manželce, já už jsem s ní 35 let, jako jo. A velitelka má takovou výhodu, že ona dává velmi jako krátký zkazy, takže jsem dostal třeba SMSku dneska škrtni mi, což znamená, že jí došla cash, že jí musím prostě škrtnout kartou. Aha. Ne, pak jsem přišel domů a ona říká, pes se nudí, to znamená, ať ho jdu vyvenčit, prostě takovýhle krátký příkazy a ani se mě neptala a když jsem odcházel, tak říkala, budeš doma nebo zase jdeš kecat ty svoje blbosti někam prostě, jo. Takhle se mnou rozloučila, takže den, jak vyšitej, dobrý, v pohodě. No. A vy jste s tím v pohodě takhle? Že já jsem řekne... úplně v pohodě, mě se tuhle ptali, já jsem byl minulý týden, na Harvardu jsem přednášel a studenti se mě tam ptali, a tím dám recept na šťastný manželství, že my jsme spolu 35 let a 30 let manžel. Já říkám, nesmíte se skoro vůbec vidět a když se vidíte, tak nesmíte skoro spolu vůbec mluvit, protože pak se nenaserete jeden druhý, jo. To je celý prostě. Já teď mám u vás tady napsaný, mě to hrozně zaujalo, že vy jste snad i byl, ale chtěl být tanečníkem. Nebo byl dokonce. Ano, já jsem si o sobě myslel, že jsem Travolta z Pardubic. To jsem, no to jsem taky napsal do České televize, aby mě tam přijali. Takže pak jsem přijel, čekali teda, že zatancuju, což se stalo. A pak jsem byl v nějakých soutěžích, vyhrál jsem okres kraj republiku a skutečně jsem nějakou dobu tancoval a dělal jsem křoví za slavnými zpěváky. No a jaký styl jste tancoval? Nebudete chtít, abych to ukazoval. Jestli moderní, ne, moderní tanec to byl rok 85, to už je opravdu hodně dávno, to jste ještě asi nebyl na světě, hochu. Nebyl, no. To jste ještě nebyl. A když už jsme teda u toho, tak komu všemu jste dělat třeba manažera? Tak v té době, dneska už to nedělám, ale v té době právě Heleně Vondráčkové, Haně Zagorové, Ivetě Bartošové, Leoně Machálkové, Dano Hulkovi. Spolupracoval jsem s Karlem Svobodou na Drákulovi a tak dále. To je neuvěřitelný. A kdo z nich byl tak jako nejhorší na tu spolupráci? Nejhorší se nedá říct, protože všichni... Ne, tak s kým to bylo těžký třeba? Jako spolupracovat, co se týče třeba nějaký domluvy nebo celkově nějaký... Těžký... Jako... To je třeba stále s Danem Hulkou, který nebyl úplně přesný v té dochvilnosti. Někdy třeba nepřišel ani na natáčení do přímého přenosu, což se mi stalo. Já nemáte propisku, že bych se napsal, abych ho nikdy nezval. A takže Dan Hulka, on to ví, že se na něj zlobím, takže to můžu říct. Ale našel se Marian Vojtko, který za něho zaskakoval, jak jsem se dozvěděl teda i v jiných situacích, než jenom profesionálně. A... A ten třeba právě do toho přímého přenosu přišel, když jsem ho odpoledne zavolal, Dan, tady není, Marianne, pojď, tak už na to byl zvyklý a přišel. Aha. Jako producent jsem uvedl Královny popu už 13krát a dělal jsem třeba poctu Václavu Havlovi v Národním divadle, když odcházel jako prezident. Já si myslím, že to český přísloví se dávej panenko v koutě, budeš-li hodná, najdou tě, v podstatě zločin na českém národě. My to máme v genech, jo. To je jako kdybyste Popelce řekli, ať jde prostě do lesa, postaví si McDonald, že tam přijde princ a koupí si Happy Meal, to se nestane. Kdyby, přátelé, řekněme si to rovnou, kdyby Popelka nešla na ples, nejsou tady děti, tak má hovno a ne prince prostě, jo, jako. Kdyby velitelka, zase se k ní vracím, si na tom prvním rande ode mě nepůjčila ten svetr, tak se nikdy tak dobře nevdá prostě. Vy vždycky musíte udělat ten první krok v životě. Mm-hmm. Ale... Pozor, moje tchýně, já byl na CNN, CNBC, Bloomberg, ve všech možných médiích, moje tchýně tohle nebrala. Jo. Až když jsem byl takhle v tom blesku, říkala, konečně seš pořádnej novinář. Začni se manželkou, teď jsme u tchyně. No, to je Růžena, ty je 86. Růžena vaří, ale vaří. Pozor. A žehlí.
No, já jsem si tady, kdo bude dál. Ale tady tak 3 platinové desky u vás tady jsou napsaní. 2 miliony diváků, 23 let v oboru a 96 televizních show. To je ale... Jo, ale to je jenom marketing. No je furt marketing, ale to je prostě krásný. Ale já jsem se chtěl zeptat, jestli jste někdy zažil to, co zažívám já s mým kolegou Kubou Děkanem, s kterým jsme si udělali ještě takovou roadshow, že jezdíme po městečkách a tam děláme taky takový formát a on mi hraje v té pražské s kapelou. A tam jsme zažili to, že jsme jeli třeba do Semil, to je tady kousek, no a tam jako plakáty a dělali jsme tam promo asi měsíc, pak jsme přijeli a přišlo 0 diváků. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli jste zažili takový úspěch. Já myslím, že určitě... Tam nepřišla ani noha. Ne, no asi úplně nula. I když taky možná o tom jenom nerad mluvím, ale to se stane, no. Prostě to se prostě přihodí. A fakt i stalo se vám, že fakt nikdo nepřišel, jeli jste domů, my jsme jeli domů, chtěli jsme si podřezat žíly, a... ale druhý den jsme jeli znova, měli jsme Friedlanta, tam už bylo asi dva, ne, tam bylo náš kompars v uvozovkách, to jsou naši takový ty partneři, to bylo 10 lidí a pak přišli 2. To byly 2 a do toho vám ještě řeknu, že pak na konci to byly 2 holky za náma přišly, že jestli jsme jim dali podpis. A Kuba jakož tady zpěvák, tak jako jí tam dali srdíčko a ona mu říká, ne, to nemusíš, já tam jenom na intro, abych mohla být do 11 venku. Takže... já jsem se chtěl tak teda zeptat, jaká je ta náplň práce teď momentálně u vás teda? Jestli teda už jste jenom, vy jste to říkal, že manažera už neděláte. Ne, manažera už nedělám, tak z důvodu zachování duševního zdraví jsem se s tím přestal. Fakt? Ale dělám producenta, dělal jsem Nos na Karlštejně letos velmi úspěšně, poprvé vlastně po 45 letech se tam hrálo to představení a podílím se na Mamma Mia v muzikálu v Praze, který bude končit v prosinci a zastupuju mediálně Český národní symfonický orchestr, který hraje s Morikonem a s Bočilim a tak. Takže to mě moc baví. Tady nikdy nikdo nedostal tolik potlesku, jak vy. Ne, za prvních 15 minut. Já to počítám minut. A pan kolega je na tom líp. Ještě nejsme u konce. No, to ještě nejsme. Já už jsem skoro vystřílený, jako. Já vás poprosím, jestli bychom si měli udělat takovou speciální fotku, protože já si to pak dávám na Facebook samozřejmě a já mám takový rekvizity k tomu. Tak já si tady... No, pro vás, pane Milfajte, jsme si připravili velmi speciální věc, když se dělal teda toho ředitele Microsoftu. Já si myslím, že právě pro vás se to úplně hodí. To je takový mozek. To je mozek lidstva. Tak to jsme si připravili pro vás. Hlavně pošlete vás... ty fotky, já si to dám na Facebook. Tak... No. Mě takhle to vyfotili vás... tuhle v tom, jak se to jmenuje, Sama doma, odpoledne, jak to je. Sama doma. No, pro vás jsem si připravil, já jsem si říkal, že jo, tohle možná, je hezký, ale... jestli vám to nebude vadit. Mám tam ještě... To nevadí, já jsem jednou, tohle když jsem ještě přirozený. Tancoval, tak jsem v Baden-Badenu dělal Piráta a dali mi tuhle tu paruku a točil tam vedle ve studiu Karel Gott, který mě sice znal, ale utek z té chodby, když mě potkal, takže... Já tam cítím, jak se to tam propojuje, ty synapsy tady nahoře, prostě. Takový náhradní mozek, no. Je to takový náhradní. Ale dobrý. Proto jsme se měli, no, ne? No, já jsem kvůli, si vzal tohle. Kvůli téhle fotce jsme se měli. Já půjdu mezi vás, no, jestli můžu. A že Lukáš Kvapo, náš fotograf, nám teda udělal takovou no, společnou výborně. Fotku. Tak. Tohle až uvidí Bill Gates, tak si a nebo opravdu... vaše manželka až to uvidí. Tak skej, tak já vám moc krát děkuju. Tak. No tak. A tady to máme. Já vám děkuju. A teď nám, no to je nejhorší, že to sunete. Máte to taky teď ve vlasech všude? My to máme ve vlasech, no. My to máme. Vlastně zajímá celkově tak nějak ten show business, protože vy v nějakých těch jiných rozhovorech jste říkal, že vždycky jste chtěl být součástí show business. Ano, odmala. Chtěl jsem být původně úplně, jsem chtěl být Karlem Gottem, ale nemám hlas a maminka mě v tom tak podporovala, že moje vkladní knížka měla heslo Gott. Aha.
ale hlas ne, prostě nemám talent na zpěv, takže jsem nakonec zůstal v zákulisí. No ale proč, jaký celkově i teďkon, proč stále furt umělci a lidi vlastně z té sféry se chtějí dostat do show businessu, za jakým účelem? Chtějí být slavní, chtějí být slavný, chtějí zbohatnout. Proč vy to děláte? Vy chcete být taky v show businessu, ne? Dobře, zeptám se jinak. Někde jste řekl, že je to o iluzi. No, o iluzi bohatství určitě v Česku. Protože žádný bohatství se nekoná. Nebudete bohaté jak hollywoodská hvězda, to v každém případě. Aha. Vy, když jste se chtěl dostat do show businessu, tak kdy se u vás stalo takový to v uvozovkách boom, nebo takový to najednou opravdu jsem tady? Já jsem měl tu vášeň, bez tý se to nedá dělat. Já jsem prostě tam nechtěl být, protože budu slavný, ale já jsem chtěl být toho součástí. Já jsem chtěl jezdit na ty koncerty, chtěl jsem se účastnit všech těch show, těch světelerám. Máme taky podobný. Takže já jsem tam šel kvůli vnitřnímu pocitu, kvůli vášni a ta mě neopustila, proto to ještě můžu dělat po těch 23 letech. Tak to, když nemáte, tak prostě se můžete na chvilku proslavit, ale stejně to lidi poznají. To je důležité, co Janes řekl, že vlastně ta motivace je důležitá, ty medaily, ty peníze a tak dále, ale pokud nemáte to emoční pouto, tu vášeň, tak dlouhodobě to nefunguje. Jarda Jágr dělal nedávno rozhovor do slovenského Forbesu, kde se o to ten novinář ptal, Jardo, jak to, že seš tak dlouhodobě prostě motivovaný? On říkal, ty jsi vůbec nepochopil, o čem to je, že to je o té inspiraci. Protože inspirace znamená in spirit, v duši. A to, co říkal Janis, že ty lidi, když jsou autentický sami sebou, tak mají daleko větší šanci uspět, protože ostatní lidi jsou schopní vidět, že ten druhý není autentický za 17 milisekund. Říká se tomu psychologii inkongruence. A vlastně je to tím, že první náš jazyk nebyl mluvený jazyk, ale řeč těla. My jsme schopní to rozpoznat. Jo, prostě. Proto třeba herci, kteří hrajou v Hollywoodu, tak se učí té metoda method acting, kde vlastně on se do té role vžije přímo a pak vlastně nemusí nic na sobě řídit, protože je de facto jakoby sám sebou. No. Je to tak. Takže já už tam jsem v tom show businessu taky prostě, taky, tak no, teď taky. Se dohodnem, že mě bude na manažera a je to. Takhle, to je můj cíl dneska. Jo, takhle, jste dobře, se no, to tak nemotal. Ne, já mám jenom Rákotovou z Primy, to je šéfová PR tam, jako, jo, tak se mnou něco dělá. No. Máte na ní číslo? Mám. Já taky. Taky. No, to je, oni se všichni znají tady světský. Jako. To je taky věc, co jste mi řekl dneska hnedkon. No. Že objíždíte jenom takový světský akce. No to je všechno. Jako, no. To je komediální svět, protože ono to není úplně skutečný. Jako, není, no. Prostě je to tak. Ale já jsem se tak úplně jako na celou zamyslel a já jsem tu vášeň našel. Protože já si vzpomenu, že vlastně jsem začínal tady v Liberci, v knihovně, kde chodilo na ty díly asi 10-15 lidí, vždycky to bylo mínus a mě vlastně po roce, když jsem se dostal sem, zastavila známá a řekla mi, no my jsme si na začátku furt říkali, kdy už přestaneš šaškovat pro těch 10 lidí, když tam nikdo nechodí, nikoho to skoro nezajímá, je tam prázdný sál, bylo to hrozný, žádná kapela, tam na počítači pouštěl kamarád takhle nějaký zvuky a bylo to fakt hrozný, furt se děli takový nějaký jako problémy v fuzovkách a tak. No a já jsem jí na to řekl, že mě ani jednou nenapadlo v hlavě skončit, nebo vůbec že mě to nebavilo, protože já se vždycky těšil na ten další díl a na ty hosty, protože můj takový sen byl scházet se s lidmi jako jste vy a s dalšími umělci. Takže já jsem si to tak nějak jako vlastně, že já to miluju úplně. Tak jestli je to správně z toho vašeho hlediska. To je správně, to je to kouzlo, pak přeskočí ta jiskra a funguje to. To já vždycky říkám těm hokejistům, těm sportovcům, s kterými dělám, že je dobrý, když ty děvčata, který s nima jsou, mají rádi ty kreditky, ale doufejme, že taky mají rádi ty hokejisty. Tak. Prostě, aby tam bylo, to je úplně stejný, je to tak. Já jsem 5 let ve televizi Barrandov, dostal jsem ji z nuly na čtvrtou nejsledovanější televizi zemi a pak se změnil majitel a všichni jsme odešli, co jsme byli v tom vedení. A to byla těžká doba, já jsem byl několik měsíců bez práce, všechny jsem vlastně tehdy díky Barrandovu opustil ty hvězdy, takže mi nikdo nevolal. Když spadnete, tak opravdu to prověří ty kamarády, najednou to číslo už vám jako neznají vaše, nezvou vás na žádný akce, nic neznamenáte. A tam jsem si uvědomil, že na tom vlastně vůbec nelpím, na tom show businessu, že kdyby to skončilo, tak se prostě nedá nic dělat.
Začal jsem cvičit jogu, začal jsem meditovat a velmi mi to prospělo, protože najednou přišly nabídky z Českého národního symfonického orchestru úplně od jiných lidí a jsem zase zpátky, takže ta zkušenost byla velmi cenná. To je skvělý. Tady to. Protože ta inspirace je taky o tom, že vy v něco věříte a v to začnou věřit další lidi, kteří vám třeba dávají ty peníze nebo ty vavříny a tak dále. Ty lidi uvěří v to, co věříte vy a následují vás. Lídr je někdo, kdo v podstatě díky té vizi, té inspiraci, to, že najde sám sebe, nejdřív zblbne sám sebe a pak zblbne i zdravým způsobem i ty ostatní lidi. A lídr může být Karel Gott, protože ty lidi mu dávají. Lídr může být Bill Gates, který má nějakou organizaci. Lídr může být Dalai Lama, který tady mimochodem je prostě teďka jenom duchovní lídr, nemá žádnou organizaci, ale lidi ho následují. Je to o té vlastně myšlence a o té emoční vazbě. Jo? A nejsilnější emoční vazba je láska. Takže pokud si vybudujete lásku k něčemu, jo, prostě k umění, k čemukoliv, jo, prostě k IT, no tak prostě pak jenom následujete tu svoji vášeň a podle mě ty výsledky přicházejí. A to je to nelpění do značné míry. Jo. Jsem si prošel poměrně těžkou depresí před 5 lety, kdy jsem málem, mě to stálo život, opravdu 2 měsíce jsem se těšil na to, že zemřu, zhubil jsem asi 35 kilo, Cyril Hešel mě pak z toho dostal. Důvod toho byl ten, že jsem právě nedokázal nikdy mentálně odpočívat, ono to bylo jako bublina, pak to prasklo. A v podstatě vy, když se dostanete, já jsem byl nahoře, pak jsem spadl na totální dno a dostal jsem se zpátky. A z Microsoftu jsem neodešel kvůli tomu, že jsem byl na blázinci. Jo. To rozhodně ne, ale už jsem tam byl 22 let. Ale mě to ten blázinec pomohl, protože mě to naučilo rozeznávat priority. Jo. Protože když se blíží smrt, tak přemýšlíte o 2 věcech. Jestli ten život, který jste žili, byl váš a jestli měl smysl. Já teď přijdu zase k vám a k úplně jiný věci, a to k vašim službám, aha, které já máte vypsané. Já jsem myslel, že se budete ptát na manžela, protože já mu neříkám velitel teda. Jo, jo. No tak je to velitel. Tak, teda, jo, tak je velitel. Ještě navíc teda dobře vaří, jo. Takže. Ježi, tak to k vám přijdu teda. Tak přejdeme k jinému tématu. Když už jste u toho manžela, tak váš manžel Pavel Vítek. A jeho jste zastupoval taky? Jeho zastupuju pořád. Takže ještě furt děláte manažera trochu. No, tak tomu se nedá vyhnout, když máte společnou domácnost, tak někdo tam musí velit, jo? Ale teda že trošku, já jsem ten velitel teda. Jo, takhle, no. Já jsem si to teda trochu myslel. A všechno funguje v podě, jak byste spolu dlouho? My budeme 30 let příští září. To je krásné. To je podobný. Test. A doma jste to taky oznámil hned, nebo třeba jste tam právě hrál tady tu roli, že... Tam jsem to hrál dlouho, jo. Dokonce jsme měli už dům na Karlštejně spolu a říkal jsem mamince, že to je zpěvák, který ho zastupuju a že nemám tolik peněz, abych mohl mít sám dům, tak ho máme společně. A ještě když jsem měl být v Praze tak, a bydlel jsem u Pavla, tak jsme stěhovali ode mě peřiny a různé moje věci zase zpátky ke mně do bytu, když maminka přijela, aby si myslela, že tam bydlím, jen co se za ní zavřeli dveře, tak jsem rychle popad peřina, jel jsem k Pavlovi zase zpátky. No. Takže, ale nebylo to jednoduchý, ale není to jednoduchý ani pro ty rodiče, takže člověk jako samozřejmě... Tak ono to bylo, že jo, před lety, když se to bralo úplně jinak. Ano, ano, už mi bylo 40, ano, 45 mi taky bylo. Takže je to dávno a maminka s ním srovnaná, ale řekl jsem jí to den předtím, než vyšel ten článek, že to je tak. No a tak analýza image. Tam mě zajímá, co to vlastně je. To je, když zastupujete někoho. Ano. To po mně chtějí třeba umělci nebo i nějaké projekty, že chtějí vědět, jak si stojí na trhu, jaký je jejich mediální obraz. Dokonce jsem o tom přednášel na vysokých školách, protože ten se dá právě různě upravovat tak, abyste vypadal co nejlépe, anebo když jste nějaký pankáč, tak abyste vypadal co nejhůře. Dobře. No, samozřejmě, tak dobře se neznáme a vy teďkon pro vás teď to zažíváte, to, co tady je i mě, ale kdybychom to použili na mě, třeba analýzu image. Tak já myslím, že všechno je v pořádku, ale... Ale, už je image, tam ale. Image není jenom to, jak vypadáte. Image je i to, co říkáte, jestli máte nějaký veřejný názory, který vás profilují. Je to spousta hledisek a do image já počítám i charisma, který prostě vypovídá o té osobnosti hodně. Takže to myslím, že je v pořádku, tato složka. Tak děkuji.
Uvažoval jste někdy třeba i o začínajících umělcích, že byste zastupoval, nebo to dělal? Já jsem zastupoval Zuzanu Norisovou, který jsem dělal smlouvy a vlastně jsem dělal celý ten začátek, nebo Black Milk, jestli si pamatujete tu kapelu, tak ty jsem přijal do spolupráce, ani jsem nevěděl, kdo to je, ale poslali mi nahrávku a ty holky tak výborně zpívaly, že jsem říkal okamžitě do toho jdu. A teď už teda ale nic takového asi jste říkal. No, protože jsem hodně vytížen, zvlášť třeba tím Českým národním symfonickým orchestrem, že je to hodně i zahraničí, takže jsem často pryč. Kdyby náhodou, tak... No, tak vy nejste začínající, teď to už děláte 2 roky, ne? No, ale tak jako stále jsem tady v Liberci. Ne, tak teď jsme měli premiéru v Praze, že jo? Prosím. Tam, co bych vás třeba takhle pozval do Prahy, kdybyste se přišel podívat a řekl mi na to pak váš takový názor, jakože producent? Přijdu, já vám řeknu názor i dneska večer. Jo? Fakt? No tak to se těším. Tak už jsme online. Už běžíme online. Přátelé, zdravíme vás tady z Liberce. Zatím je tam 0 diváků, takže je to... Je tam 0 diváků, dobře. Trošku... To už je tady tradice, to nějak, je tady tenhle moderátor, ale to je jedno. Já jsem zůstal právě v tom, jo. Ne, ale ono se pak na to podívej, protože vy to budete mít na zdi, že jo? No jasně, když to nesmažu... No, ale to si teda moc vážím. Už je 5 lidí, jo, tak vítáme první 7. Vítáme vás, Liberce. Já vám chci něco říct. Pan Sidovský mi předtím říkal, že mě chce zastupovat jako manažer. A tak jsme se domluvili, tak vám to oznamujeme takhle, veřejně. No. Ano, tak co na to říct? Co na to říct, to si tady moderátor trošku přiohnul prostě, ale jako dobrý, štěstíčku se musí naprodi. Mohli bychom rozsvítit ještě na diváky, no. Udělat takový záběr na diváky. No, ale v prvé tam bylo 15 lidí, teď jak jste to řekl, tak jenom 7, jo, takže jo. Musíme... A můžeme si udělat, přední kávena vám jde taky? Jo, počkejte. Že bychom se tam tak jako, já vám to podržím. Je to selfiečka, on jede jenom selfiečka, my tam nejsme vůbec. Ne, teďka jste tam vy, je no to tak dobrý, ty technologie jako... vám moc nejdou, teda ne, koukám, no, pane Milfajt. Už je tam 6 lidí. My točíme a on... To je vaše maminka, velitelka, pravděpodobně taky. Pan Milfajt... 8, 7, ne. My tady točíme a pan Milfajt říká, že děláme selfiečka, on je úplně mimo. Ne, nejsem, ne. Tak přátelé, zdravíme vás. No, zdravíme vás, MK Show Liberec. Je tady velká sranda. Tak to asi můžeme takhle ukončit, no, myslím, to je taky hezký. Hlavně, že tam zaznělo to důležitý. Přesně. Mělo to hlavu a patu prostě. No super. A to, proč jste přijali to pozvání, jaký byl faktor, že jste se rozhodli sem přijet? Tak já nevím. To řekl, když jste přijel, ne? No, ne. Mě prostě napsal na Facebook nějaký klučina, že má jako mail, talk show, mail, nebo mail jako jo, ale pak jsem si to viděl na tom Facebooku, říkám, dětem se má dělat radost prostě. chci říct to, že jsem velice mile překvapený i tou kvalitou, jak to děláte prostě a jako určitě vás podpořím nějak dál, jako teďka si dělám srandu prostě. To vám moc krát děkuju, to si moc vážím. Mě jste psal moc krát na Facebooku. Ano. Moc krát. To je o tom, že to není to poslední. A tak. Několikrát jsme se domlouvali na termínu, párkrát jsme to měnili. Ale fakt je, že mě to přišlo zajímavý jako projekt a vím, že je to na dobročinný účely, který mile rád podpořím i dál, takže proto jsem tady. Jany Sidovský, Jan Milfajt. Máme děti od lehké až po hlubokou mentální retardaci, máme děti autistické a nejčastěji máme děti s kombinací různých vad. Peníze z dnešního večera nám poslouží na nákup kompenzačních pomůcek do naší terapeutické místnosti Snouzelen. A já bych vám tímto chtěla poděkovat. Potom chci poděkovat vám, pane Krauze, za příjemný večer a samozřejmě paní Koudelková vám a vašemu nadačnímu fondu za dlouholetou spolupráci s naší školou. Děkujeme, hezký večer. MK Show byl krásně strávený večer, velmi příjemně a velmi mě překvapil, protože jsem vlastně nevěděl, do čeho jdu a teď odjíždím plný moc hezkých pocitů. Tak já už se budu podepisovat, budu o tom něco říkat. Ta show si myslím, že byla skvělá, jak moderátor, tak oba dva hosté, kteří tady byli a bylo fantastický publikum tady. I když to byla legrace, tak si myslím, že se současně něco naučili.
ty lidi, protože já vyznávám to škola hrou, musí být prostě sranda v práci nebo i při tom show, ale současně se lidi musí něco naučit a to si myslím, že jsme splnili já, jak tak Janis a tak vlastně i můj moderátor, takže jako obrovská spokojenost. Ježíš, vy jste se dívali až do konce, to je neuvěřitelný, já vám za to moc krát děkuju. Blíží se Vánoce a tak vás zvu na náš vánoční díl, který se bude konat 15.12. a jako každý rok přijal pozvání herec Karel Zima a tentokrát i akrobatický pilot Martin Šonka. Sledujte facebookovou stránku a mějte se krásně.